Haló, tady Alois. Je bratr doma? Malý okamžik, předávám. Ale budu prosit stručně, poněvadž pan bankéř se nesmí rozčilovat. No, tak. Haló, tady je vodičky. Poslední, co jsi to zase provedl? Co mi tykáte? No prosím mě, neděli, jako bys o ničem nevěděl. Ta slečna je tady. Aha, ta slečna. A jaká slečna? Co jsi s ní byl na flámu? Já nikde nebyl, já nikam nechodím. Já vůbec nemohu chodit, já jsem nemocný člověk. Jenom se nevymlouvej na nemoc, já vím, jaký ty jsi lump. Dovolte, co by si byl potom ty? Ale profesore, on mě nadává. Klid, prosím. Správně, jen klid. Pane, já se nesmím rozčilovat. To by byla má smrt, pane. Já ti říkám, že na tu schůzku přijít musíš. I toho mám dost. To je sprostáctví, pane. Já se nesmím rozčilit. Klid, prosím. Půjčte mi laskavě ten telefon, chtěla bych mu říct pár slov.